Takže zdravím lidičky, moje jméno je File, vítejte po dlouhé době u dalšího Let's Play a se mnou je tady já, Mr. Snack, u dalšího Scary Mapy. Ano, přesně tak. Dneska hrajeme nějaký The Last Patience a vypadá to dobře, takže jdeme do toho, nebudeme to prodlužovat. Jakože poslední pacienti a takže tady jsou pravidla, takže žádný inoklip, žádné zbraně, jo, tam je napsané you will find them on the way, takže po cestě najdeme. Maximálně 4 hráči, minimálně 1. Don't use any tool for eggs, like rooster's egg. No. Aha, takže nemůžeme nějaké... Prostě tool gun nesmíme používat. Takže nesmíme žádné pomůcky, žádné světla, nic, takže... A turn, jo, turn off. Jo. No, mám jasně. And play at night for better experience. Fajn. Takže vypněte světla a hrajte ve tmě pro lepší zážitek. Aspoň tak bych to tak řekl. Toto je... Jo, tady je... To nečtí, tady je story. Takže měli jsme nějakou nehodu, nevidíme, ale slyšíme zvuky, zvuky nemocnice a všechny jsou jakože potichu. Co se stalo, je to sen, musíme odejít z tohoto placeu. Já, takže... Tady jsou ještě nějaké kredity. Tips, advices, if you find these... Nemůžu vzít. Playing with friends is more fun, a takže hrát s hráči je to větší sranda. Tips, advices nepotřebujeme a toto jsou asi tvůrci. Fajn, tam. A sakra. Dobré. Že? Takže tady je ještě, že to no, že nesmíme narazit do nějakých teleportů. Dobré, můžem. Tak počkej, tak běž první. A, dobré. Tak jsme tady. A, crowbar, našel jsem. Máš crowbar, nemáš? Crowbar? Resist. No, ale zase, když nemám flashlight, tak se vidím úplně hovno. Jo? Já to ještě použil, budeme posílat flashlight. Však, máme mít flashlight povolený. Tam bylo napsané, don't use lights, nebo... Ne, ale to bylo v tom, jakože s tou zbraní, aha, která dělá ty světla, tak. Oh, co to je? Tady máš další, oh, crowbar. A crowbar? To je další. Co to tam bylo napsané? I need something? Nebo co si? No tady, že potřebujeme crowbar, aby jsme to mohli, nebo jakože something, jakože něco, aby jsme to mohli zničit. Aha. Je, na mě spadlo děcko, chceš děcko? O, oh, fuj. Pojď, adopt, kde seš, adopt. Fuj, kam já jsem se zlekl. Tak jo, hovor, tady vysvět. Jak tady vyšák. Jak vyšák tu je. Mě nechce pustit. Jo, dobré, já jsem vypnul zraňování, takže v klidu. Fuj, co to je, fuj, co to je. Slyšel jsi to? Jo. Ej, počkej chvilku. Sice jenom. Já jsem si zapomněl dát sluchátka, takže pro lepší efekt. Abych se necítil, že mám opravdu strach, tak to potřebuji střet naplno. Dobré. Já tady mám červené efekty na stole. Z klávesnice a myši. Ale jo, furt. Dobré. Oh, jo. Ano. I need a key to open the door. Jo, tady tyhle, no. Ne, this door, tak. Těma. Co to bylo? Slyšel jsi? Máme key. Mám key. Já jsem slyšel zrovna hodně. Oh shit, a kam ho dáme?
Tu. Oh. Hello. Mám. Dobrý pokus, zase jsem se nějakým způsobem nalekl. Počuji ještě. Tak to víš, když tě roky otužuje amnezie, tak potom jen tak něčeho nelekneš. No, já si většinou leknu. Slyšel jsi to teďko? Jak zařvala ta holka. Já mám zvuky na minimum, víš? Aha, já mám zvuk, já Ale... mám záznam max. Počkej. Můžu, ale... Teďka sorry, jestli ti to bude psát, že to, že... Dobré. Co to tady je? Co to vidí oko mé? Či Stop, možnosti? I need a key. Audio? Jak je klíč? Tady? Oh shit, jo, já našel šachtu. Kde? Tady. Za těma bednama byla. Viděli, pojď. Jo, jdeme. Mám klíč. Nice. Jdeme. Co to bylo? Nevím, jakože tady tohle slyšel, nebo co? No, ale ne, jako, to je jedno. Já jsem původně slyšel jako holku, jako na breči. Tady potřebujeme. Ne, tak ta se napila. Už. Ty ne. Už jít sem. Sem. Tak čau. Čau. Aha. Nic. Checkpoint 1 available on spawn. A dívej se, to je úplně creepy. Musíš se dělat do boku. Zasvít na mě. Yes. Zasvít na mě, jako mě do ksichtu tou baterkou. Tak já nevidím. Chci vidět přímo svůj ksicht. Tady byl nějaký borec. Kde? No, na záchodě. Ale běž. Jsi daleko, já se slyšel jako. Nejdou, ten zvuk. Já už jsem otužen. Oh. Oh my god. Hej, já tady. Fuj, to je. Tak toho by se dále taky lekukalo. A to pro nás tady už nejde. Tuším. Fuj, ale kamo, to by Ano. se fakt lekl, jako to bylo úplně hnus. Je to tam? Klíč? Nemáš? Jo. Počuji, sem! Door warm to open. I should take a look. Počkej, co? Successful? Ne, co to bylo? Successful je úplně hodně. Co tady? Já nevím, co tam psal ten Co borec. za težnost ho přečíst? No nic, no tak asi jdeme zpátky, nebo já nevím. Já mám nějaký secret Tak počkej, door unlocked. počkej na mě, udu. A musím jít kde jsi. Tak otvírej, já jsem šel úplně zpátky to dozadu, tak otvírej nějaké dveře. Možná tady tyhle, ne? Prostě nějaké dveře, co by mohly být secret. Tak to už jsme zkoušeli všechny dveře, ne? Skoro. Tak já nevím, jako to, ale... A co tam bylo v těch dveřích? Ne žádné dveře, ale jakože já jsem něco zmáčknul. Mám to, dobré, mám. Asi. Ne, ne, a, au. Dobré. No, prostě, že secret door unlocked. To bylo asi tady tohle, nebo já nevím. No, tak tím pádem
Počkej. You have a blowtorch, máme. Toto? Asi jo. Jo, jsem. Tak. Key. No a tohle je pro dnešní díl všechno, ne, doufám, tady že to jsi je. Z toho užil. Co? Jsem to rozbil. Aha. Tak ne, pokračujem. Ne, já tam nejdu. Co, proč? Tak schladně, běž první. Ej, a podívej se na konci, se podívej tak z rohu. Už jenom kousiček a dívej, co tam je. Je. Už se odplazil. No. To bych se nezlal. Headcrab! Mě nestih. A přitom byl fast. Dobré. A přitom to byl fast headcrab. Aha. Hele, hele. Jsme zase tady. O, dobré. Ne, počkej. Jsme někde jinde, ne? Ne, jsme tady, kde nešli přece, dívej. Ano, ale... Kde nešli? Ne. Ale tak tyhle jste nešli, ale rozbit tyhle jste ty. No ale tak asi proto, aby jsme nenašli ten secret výstup, jakože. Dívej, tady tyhle jsem otevřel. Aha. A jak? Takhle. Nešlo. Už. A. Co to je? No. Desu. Dobré. Jdeme pomalu, jo? Oh shit. Ne, proč se šlo tak rychle? Je, co to je? Checkpointu checkpoint a to je to spawn. Hele, se jim můžu to nahealovat. Jo, mám stovku. Kam jsi šel? Já nevím, jestli někam, počkej, to asi musíš takhle přeskákat. A ty tady hraje epická hudba? No. No. Dobrá, jsem se dostal. Hej, vidíš ty dveře tam? Nemáme skočit náhodou tady? To je otevřené. Teda otočené. Kde? Ty, co to je? A co? Je tady. Jak, kde seš? A teď tady ne, počkej, pojď se. Vidíš to auto? No, ale pojď se, pojď, počkej, pojď tady. Tady jsou ještě nějaké dveře, o. Kde? Dívej, nemáme jít tam? Tady. Já ne, hej, co když jsou to další secret doors? O, a fakt že jo? A co tam je? No, se pojď podívat. Kde jsem? Já ne, kde jsem? Nade mnou, tady, ale... tady jsem. A já jsem hledal ty dveře. Jo, to je asi nějaký easter egg, no. Možná, že takhle se vypadá pokoj toho typu, který to vytvářel. Tak to má teda jako šický pokoj. Je, to mám lepší. Je, no, že možná to teď. Dobré, musí skočit dolů a jdeme znovu na teda. Já jsem to přeskočil. Tak. Jo. Dobré, tam šli otevřít jenom jedny dveře. Běž. Lol, viděl jo, jsi to? Jo, jak to spadlo. Oh, ne, ta holka! Počkej, já ji chargenu. Tak ne, já se spadnu. Dobre, teď pojď. Aaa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 a
jasný. Jí zasraná animace. Bohej, tak to nevím. Mám. Máš? Kde? To je za posteli. Košík. Tam tak levitovali, tady. Tady se tě, počkej. Oni tady tak levitovali. Ty jsem, jo aha, tak tady jsem se nedíval. No ne, ono to šlo vidět, když se skrčil. Aha, a už to tady je, to bylo
všude spadne. Viděl jsi to? Jo. Brcha jedna si z... Hej kámo, teď mám úplně, mě to úplně to klesá. Kleslo úplně ty FPS, to jsem tak dal buglo. Levo, no. Ha, a čím hodíš teď? Dáš si milk? Milk money? Ne, jak to je milk money, že? Tak asi pokračujem. Asi jo, no. Ah, fuj. Já jsem šel do nějakých černých dveří. Pojď tam taky. Oh shit, fuj. Ano. Je? Dívej. Co to dělá? Kam šel? Ne. Oh fuck. Kam jsi šel? Jo, aha, oni vstávají. No tady. Tak on mi se to chodí. Když utíkám, ne? Třeba mě buduje a je. Oh, co to tak je? Máme zapnout elevátor. Mhm, ok. Hajzle. Alan. Musíme někde zapnout nějaký power switch pro ten... A tady je něco. Jo. Ne. Říkám na všichni rukám. Ej, mě to někam zavezlo dolů. Aua. A 10 další. OK, mám to asi. No, už mám 65 HP. Když já 74. Ty jsi mě tam ale nechal. A. Je tady elevator. Spíš rovnou bridge, ne? Vidíš to? Co mu to dělá? Ty mimozemšťan, čum na ty nohy? Čum na ty nohy? Kepara. To je jak když děláš workout, zapomeneš si vypracovat nohy. Oh, š, fuck. Hej! Něký. Ten buzik zmizl. No. Aha. Tady byl. Ne, počkej. Teď půjde po nás díky tobě. Mám gun. Se na něj dívám moc. Mám gun. Mám jako? Magnum. Ty vole, odkud? Jen 6 nábojů, tak já to dám tobě. A jak? Tak to nevím. Hej, já vidím jako stín ten crowbar, ale ne tebe, ne tvůj postavu. No. Tap. Počkej, tak já do prvního teda. Zip. A? Oh. Yes. Počkej, nejdem se ještě prvně podívat tam dolů, jak jsme byli? Protože tam ještě bylo, tam bylo ještě něco, ne? Kde? Kam jsi šel? No, já jsem šel zase tam, k těm dveřím, co jsi prvně otevřel. K těm velkým. Co to bylo? Nevím. Jakým velkým? A zas? Jak se pod náma propadla ta podlaha. A potom jsme tam měli ten... Sakra, nevím, kam jsi šel. No jak tam byl potom ten easter egg? Jo tam. A tam ta baba, jak tam byla. Mhm. A teďka, jak jsi šel zase přes tu šachtu, jo? No protože tady byly nějaké dveře ještě, víš, jedny. Exit. Goodbye. Oh fuck. Tam asi nespomínám, kde ty dveře byly. Mě to zabilo. No tady. Ne, počkej. No. Checkpoint 2. A.
Aha, čest. It's so good to be here with you. You, Rafael. Pošejde se. No, já jsem šel tam zpátky. Už je tady po cestě. Nemám zase nic, ale jako na weapons, škoda. Dobra, takže nedoporučuju ti chodit vpravo. Protože už je to stejně jak zamčený. Takže jdeme vlevo. Tak běž. Uip. Jaka zpátky všechno. Born. Já budu, já tam budu, já tam budu. Je tam. Je tam. Je tam, je tam. Proč jsi tebe se všechno? Viděl jsi ho? Tam dole, jak se tam začal hýbat? Co jsi tu jen? Ne. Checkpoint 4. Dobrá, potřebuji nějakou weapon. Tak musíme něco najít. Aspoň ten pitomý crowbar, no. Jako tady tohle, jo, ta baba, jak tam řvala. To ne, jestli to vaši mohla. I need a... You need a key. Jo. Musíš rozbíjet ty, protože já prostě nemůžu. Hej, dívej, tady je chyba zdi. Ty, jak to, že tu už nemůžu otevřít? Hej, sleduj, sleduj, sleduj. Kde? Tady, v rohu. Tady, u mě. Je tady. Ty, jak se tam dostanem? Když na jeden rozbu. On to se nezvám, že? Dobrá, tak zkusme jít sem. Ty, a je tak to můžu dělat tady. Dobrá, hledám klíče. Hej ty vole, já jsem ty klíče našel, jak se díváš kurně? Kde zás? No tady takhle, dívej, o. Ty vole, hej, to se země děláš prdel. Ale nikam oni vůbec nejdou vidět. A já mám pocit, že tam ani nebyli, ale. Počkej, kam s nima? Jsi tam, teda se ne. Jo. Aha. Ty vole, tak ty jsi jiný, ale. Ale já mám pocit, že tam ani nebyli, že se tam týka spavli. Oh, co to bylo? Ší. Tady byl kanistr, on explodoval. Čau. Ty... Mám revolver. No, dobré. A to mi furt... Je, fakt, to se nechá. Je devil? Je, kolik tam máš nabojů? No. Je, teď už jenom jeden. Ty je tak jsi dobrý. Jste, jak to nepoužijem, au. Au. Aha. Aha. Tvo, já jsem ten, co tady dneska umírá úplně nejvíc. Checkpoint 4 máme? Jo. Ajaj. Co jsem musel umřít, ty vole. Máš? Mhm. Oh. Je. Ještě mi to pojde, já můžeš umřít. No. Máš to na zemi. Je to ruda. A já jsem... Ruda pro zkoumávat. A já jsem... No dobré, je. To je nejlepší. Babetko tu je. A to není tady do těch dveří. A dá se to vůbec otevřít ty hlanky? Jo? Aha, jo, dá. Že to jsou tyhle. Počkej. Jo? Počkej. What the f... Ten klíč. Jo, podám. Tak. Kura... Kura. Jak jsi tam dostal? Vyskočit, co trvalo? Jo, už. Byla jsem to zkoušel, ale to nešlo. O, to bylo skvělé. Ty vole.
Já tam budu snad muset udělat nějaké to fake vykřiky, protože já se vůbec nebojím u tohle, vole. Ne, no, já jsem se parafrázoval jako. Možná kdyby, no dobře, já jsem se tak jednou zakal, možná kdybych to hrál sám, tady mě někdo asi průjem, o. A zase jsme to tady obešli. Tuším. Tak, takže tady je taky nic. Míč. Míč bedny. Počítej. Aha. Venku jsou za bezky, pokud se nepletu. Aha, hej, víš, kde jsem teď tom? Já jsem taky... Co je? Někam, já jsem taky někam spadnu. Pojď do takové místnosti, jsou tam otevřené dveře. Tam by měly být na po... Au. Tak ne. Tak už, už mám jenom 15. Je. SMG. Máš taky? Jo, mám 41 bodů, ale... A tady je munice, dobré. Ukáž. Hej jo, hej, ona se vždycky obnovuje. Oh. Počkej. A oh, já ti nebudu čekat ani nic, dobré. Ale když teďka umřeš, tak to máš k ničemu. Dobré, mě to stačí. Počkej, a nej tady... Není tady někde lékárna? Asi ne, co? No to najdeš po cestě, podle mě zase. Ještě, že nemáme ten friendly fire, ne? Teď taky frajer nejsi, co? Ha. 0,1, 0,1, 0,1 se rovná 3. A tady mám tež, se rovná 7. Ty to je zase nějaký puzzle, ne ty vole? Oh, pane bože, jo, tady je číslo, že? A oh, pane bože, hej, tohle se úplně nenávidím. Hej, tak to asi budeme muset počítat. Tuším. Ale prd. 1, 9. Hej, počkej, tak já to vezmu. No, ne... My nemáme najít náhodou shodující se ty? Co? Ty 0 a 1. Myslíš? Já nevím, já se podívám, jestli třeba někde nejsou 3. 3 s jedničkou. Ale asi ne, takže... To je nějaké divné. Že to prostě zadat 1, 2, 3, 4. Čtyři, šest, pět, jo! Já jsem na to přišel, víš jak to jde? Už jsem to odemknu. Ono to jde tak, že jedna, devět, potom dva, osm, tři, sedm, čtyři, šest a pět. Víš jakože od konce a od začátku, postupně. Je takhle, už chápu. Od největšího k nejmenšímu a od nejmenšího k největšímu. Že se to musí někde uprostřed, jo? No ne, prostě, že napíšeš 1, 9 a 2 je 8 a 3 je 7. Běž rovně, hej, dojdeš zpátky tam. K výtahu. A tady nemáme něco najít, nebo co? Ne. Máme jít k výtahu, ne. OK. Počkej, ale tady jsme, jo. No to je jedno. Jdeme. Pojď. What the fuck? To se mi nelíbí. Si radši přebiju. Tak jeď. Už. Kam to jedem?
Netuším. Oh, jo, get to the chopper. Je. Get to the chopper. Finally. Finally. Konečně. Jej. Oh, nice. To jsme to teda rychle dohráli. Ty, mně se to zdalo jako věčnost. Oh, dobrý. No ano. A You jdeme win, se... party. Made by Co do I? for the brand. Oh my God. Hej, to je Stalin. Kdo? To je fakt starý? Myslíš? Je to Stalin. No jasné, že to je Stalin, vole. Ukaž, jak to víš? To se na něj podívej, ne? Tohle to má ráda moje mamka. Dobré, no tak jsme dohráli. Ten se to úplně užívá. Ale tady je ta mrcha. Party končí. A to fakt to už dohrálo, ty vole, škoda. Zavíračka. Jsme všechny postřeli. Dobré, no takže to je všechno, diváci, drazí diváci. A ty to teda ukončíš, jo, protože já jsem to začínal. Tak jo. Takže dámy a pánové, toto bylo z našeho videjka vše. Pokud chcete, tak link na fileové video bude v popisku videa a doufám, že on dá moje videjko aj do svého popisku videa. Takže dejte like, okomentujte to nějak hezky a dejte subscribe. Díky moc a čau. Pa, pa. Jo, to no. No way. Dobré, tak fajn, já jdu opravovat.